Vážení a milí návštěvníci Jižních Čech, pokud se právě díváte, vyslechněte si prosím moje pozvání do Jižních Čech. Vydržte u té televize ještě chviličku, protože vám ukážeme místa, která ti, co pravidelně do Jižních Čech jezdí, určitě znají a určitě se i kvůli nim k nám vracejí. A vy, kteří jste ještě Jižní Čechy nenavštívili, prosím, podívejte se, možná za chviličku najdete cíl svého putování a pravděpodobně i celoživotní lásku. Turistická oblast Toulava se nachází v okolí města Tábor, což je vlastně centrem Toulavy, ale patří sem i Bechyně, Soběslav, Milevsko, Mladá Vožice a i středočeské Sedlčansko a především taky Sedlec Prčice, což je centrum známých pochodů. A právě pěší turistika je taková věc, v které se snaží Toulava vynikat, být v tom dobrá, a proto pro turisty připravujeme speciální trasy, jako je třeba stezka Údolím Lužnice, která se jako první v České republice stala certifikovanou evropskou trasou na seznamu nejlepších tras v Evropě. Ale máme tu i projekt poutních stezek nebo poutních tras. Tyto tři přírodní stezky spojují církevní památky, které jsou rozeseté od Tábora po Milevsko. Posvátným místům lidé putují už po staletí. Jedna z těch poutních stezek začíná tady na Klokotech a směřuje směrem do Bechyně, údolím řeky Lužnice, a shodou okolností tato stezka vlastně vede i po jihočeské části jako svatojakubské stezky do Santiago de Compostela. Kredenciál poutníka vám ukáže místa, která možná ještě neznáte. Například gotický kostel v Dobronicích je ozdobou celého okolí. Řeka Lužnice nabízí sportovní zážitky i relaxaci. Nyní se nacházíme v krásné klášterní zahrádce v Bechyňském klášteře, ke kterému přiléhá kostel k Nanebevzetí Panny Marie, který se stal po 30leté válce poutním místem na základě zázračných událostí Panny Marie Bechyňské. Od té doby vlastně sem putovali davy poutníků snad až do roku 1948 a my jsme se rozhodli vrátit této tradici vlastně nový život. Letos můžete absolvováním 29 kilometrů z Klokot do Bechyně získat nové razítko svatojakubské poutní stezky, která pokračuje dál přes Německo až do Španělska. Nejdelší poutní trasa spojuje Milevský klášter a Klokoty v Táboře. Ať už vyrazíte na den nebo na týden, nudit se rozhodně nebudete. Cesta je cíl a příroda a památky zkrátka patří k sobě. My se budeme těšit na všechny turisty tady u nás v Toulavě. Pokud se rozhodnete třeba vyrazit na poutní stezku, tak si nezapomeňte vyzvednout kredenciál poutníka, který by měl být na všech infocentrech, a tam máte nejen všechny mapky, ale i restaurace, ubytování a místa na svá razítka. Takže to je jedna z věcí, za kterou se můžete vyrazit, ale těch věcí je tu daleko více. Je tu stále co objevovat, ať už to jsou zříceniny, stezka Lužnice, cyklotrasy, Jistebnicko se svými kopečky a další krásná zákoutí Toulavy.